viděl nějaké fotografie z toho, jak se jim zvedla přední kapota při rychlé jízdě, takže to měli dost dobrodružné. A by nám Ondra mohl říct pár slov, jak se asi jede. No, to by nás řekl nepráskl ten, ale dobrý, nějak přežili. Je to hrozně těžký tady a krásný. Nevím, jestli se tady řeklo, ale snad 12 let tady nebylo, že by nepršelo. Kristian Blair,